teď jdeme na druhý DLC, což znamená modrý smelter a playlisty píčoviny. A já jsem zapomněl, kde je vstup tam. Jo, dobrý, už vím. Musíš semhle a si jezd dolů. Takhle tu hru jednou dohrát celou. No ty vole, jenže dohrávat celý hry je prostě reálně přístup z roku tak 2018, chápeš? Reálně je mnohem lepší s tu hru dropnout a dojet jenom to, co opravdu lidi zajímá, kámo. Reálně, ty vole, funguje to všem youtuberům, všem streamerům. A vůbec jsem tady a hraju tu DS2 do píči, o čem se proč jsem já kurva centrum tohle z toho heatu, to fakt nechápu. To nechápu. A ty jsi jinej, ale píču, akorát na mě máte úplně nesmyslně vysoký standardy, které ukazuje se vždycky, když je nějaký drama. Tak jede se, tak se prostě já se píču podle úplně jinakších standardů, než zbytek lidí na téhle scéně, tečka. Teď přijde DLC, co má dva nejlepší bossy ve hře. A pak ten nejvíc na píču reskins, nejvíc na kokot runbackem. Ne, to je až v té sněžné lokaci, cesta ke smelterovi je easy, smelter je first fucking try. Všechno v absolutním chillu. Ještě, že mám ty vole Jump Kingy a nějaký Ragery a hororovky v záloze. Oh yeah. Adapt. To je celý obsah tvýho streamu, celý čas na tebe píčuje, tak nevím, že se divíš. To není to samý, jako sorry, ale playful banter, ty vole, během videoher přece do prdele není kurva fix, ty vole, to stejný. Že v momentě, kdy vždycky sračky spadnou do větráku, tak lidi mají úplně jinačí standard, ty vole, pro to, co dělá jejich oblíbený bizarfluencery, ty vole, nebo další streameři a co dělám já, jenom kvůli tomu, jsem dlouhodobě, ty vole, na první pozici, co ti jebe, kámo, to je absolutně něco jinačího. Jedno je banter, ty vole, během streamu, který je oboustranný, druhý je prostě a jednoduše jenom píčování for the sake of píčování. Kurva, já nemám ten item, abych mohl dovnitř. A co bitch, kde je? Nejedu tyhle ty kretenský sásky, vole. To už bylo u toho předchozího, tyhle Dark Souls 3. Já nevím, kde je ten skurvený klíč, moment. To je ten heavy. To je... Moment. Ty pičo, kde to je? Dark Souls 2. Klíč je u Last Gianta. Ty píčo, no jo, vlastně. Heavy ass key se to jmenuje. Heavy ass fucking key. Balearský pumping? Nebo komerční pumping? Ten rán není validní, protože nejseš v tom jednom kovenantu. Nevím, v jakým jsem v Praise the Sun kovenantu. Co víc po mně chceš? Co po mně chceš? Co po mně ještě chceš, baby? Ty musíš skočit tam dolů k těm dementům ohnivým a projít to tam a tam je ten klíč. To je tak to je fakt reálně strašně na piču, to je tak na piču, placement. Čau, jak to jde dneska, Vojtas? Taková klasika, úplně skvěle, než jsem zapnul stream. Adarion, dík za 44, jak to jde? Konečně hraješ něco pořádného. True Gaming, zasáhl. Čekej, kde mám kočičí prsten, protože já budu jumpovat dolů. Demon Souls jsou jenom Light a Fat Rolly. Nevím. Company of Champions, Covena. No ten, co to dělá mnohem těžší, to já vím. Já vím, který myslíš. Počkej, jde se skočit tu? Jak člověk bez Google zjistí, jak lidé hledat takovýhle klíč? Nevím, musí prozkoumávat hru. Ty vole, jde to vůbec, jako přežiju to s tím prstenem? Jako měl bych. Krásný, letně ňukne, tahle ta svině. Jsem kukt. To je píčovina, kukt. Já musím skočit na toho, který je tam v té, který kryje tu díru. Ten jde ještě jako vymlátit a pak to jde proběhnout dolů pro ten klíč. Jinak je to fakt. Nerozmyslel jsi někdy nad jiným buildem jako Dex nebo Strength? Ne. Humanity mám dost na to, abych šel ještě Dark Lurka. Víš, že to jde i normálně obejít a nemusí se to skákat. Ale já to umím jenom se skákáním, mami. Dobrý den, pane Fischerstein. Dobře, tak jdu dveřma. Jste happy? Jdu dveřma.
Neuvedl jste ale dodací adresu, prosíme o doplnění. Jejda. L-U-L-E. To nemělo jít pro mě. Děkuji, Abradu. Neskusíš Dark Souls 3 Faith Build? Nebude Dark Souls 3, jste blázni. Nebudu kurva fix hrát tolik Dark Souls her v řadě. Jste asi úplný magořičen. Nebudu hrát tolik Dark Souls her v řadě. Musím najít nějaký jináčí content. Ahoj. Ve hře i Svarta prsten, co dělá opak, tohle z toho prstenu. Jo. V Amsterdamu žijí Louis a Marta Fokenové, známé jako nejstarší prostitutky. Dobré. Je jim více než 70 let a za celý život se vyspali s 355 tisíci mužů. Jenom. Tohle je zbytečná informace. Reálně tyhle sty čísla bych pumpnul. Mrdáme báby. Nebudou Arstrons, žádný Arstrons. Shut the fuck up. Takže Souls Like Summer byl hoax? No Dark Souls 3 může být, ale třeba až srpnu, ať se toho nepřesidíte těch Souls her, což se už teď děje. Já nejsem maratoner. Jsem variety streamer. Rovná se, každý večer musí být jiná hra už. Nebojím se Archstone, kdo se bojí? Kdo se bojí? Kdo se bojí? Ty kurvičko. Patrik dává všechny soulovky, ale v jeden den, přesně. Ty vole, tak tam to je něco jinačího, tam je ta komunita vycvičená, vole. Pavel doslova, teda Pavel, Patrik řekne, zítra bude Elden Ring DLC, let's go, chat. Boom, 800 subů, chat, prostě to je jako, ty vole, to je něco úplně jinačího. On je master Souls videoher. Používáš na pásy nějaký chytrý hodinky nebo hrudní pás na měření tepu? Ne, já nechci, aby o mě Bill Gates věděl všechny údaje. Já bych nejradši necvičil ani na tom páse, já bych nejradši prostě se přitahoval na reálně na větev prostě stromu. Abych byl ve větvích. Abych se houpal na větvích. Nenechával žádný ty. Používáš kokring na páse? Ne. Ani na páse, ani kdekoliv jinde. Stejně jsi se naočkoval. Uf, tohle je ale teda jako hodně velký oslý můstek, ty vole, zpátky na tu, jakoby na tu covid, jako toho tématiku. Bro, prostě nechává puštěný pás na volnoběh a nechce, aby o tom někdo věděl. Přesně, ty vole, hlavně, tam by ještě, po co byste chtěli pak, abych screenoval, takovou tu chytrou váhu, co ukazuje procento, ty vole, tuku v těle, co zbláznil, bro. Maty, díky za 19, Mik, díky za 2 roky. Čau, kup si Larakev, než je zdraží. Investiční. Tak, klíče máme, tak klíč mám do DLCčka, jdem tam. Ty ale v tom DLC ty musíš schánět ty tyče, že jo, abys probodával, ty mrdkozní! Aspekty, to mě fakt nebaví, Humy. Ale co už, no. Promiňte, pane Agrely, dáte mi chleba s marmeládou? Tadata, Matysáku díky za 55, Mety díky za 19, čet, to jsou všechno prodloužení subů na základě toho, že se zdražují suby, že jo? Čus na Jehiratých. Ty tyče ti vystačí ty, co se sbíráš cestou, když nebudeš používat ty boostery normálních enemáků. Jo, tak já potřebuji jenom jednu půlku té arény Fume Knight, aby tam neměl healovačku. Já si myslím, že jsem tak najetej teď, že bych ho pravděpodobně zabil, i kdyby měl všechny ty boostery. Budeš si Ralone na no hit? Ne. Ani omylem. Jsem ochotnej dát si Raloneho na no hit, ale jenom jako nějakou sázku. Jinak se s tím nehodlám srát, protože to je takovej voser ta cesta tam a pak následně ten fight. To je jako prostě to sorry, ale to je hrozná sračka. I když mám adaptabilitu, tak tyhle ten jeho move detection. Fitman dává gapovi za každý kilo dolů litr. Ty to je dobrá motivace. King.
Takže když Gapa, kdyby Gapa umřel, tak jako jeho rodina dostane 250 000, nebo jak to funguje? Funguje to i takhle? Díky Nixi za 10 měsíců. Čus Slovák, já user. Za Babiše byly suby levnější. True. Jasně, že budou i ty dvě mačky. Cena si Ráloneho no hit. Bože, já jsem se zařekl, že nebudu bejtit donaty. Sorry, máme nějakou dohodu po tom dramatu. Čau Vojtas, nedávno jsem u tvýho streamu měl sex s jednou z nejjezdších holek, co jsem kdy potkal. A teď, když už se nebavíme, tak se na tvůj stream nemůžu dívat bez erekce a smutku. Smutný smiley face. Já nesmím nic říkat, ty vole. Já fakt nesmím nic říkat. Já jsem dneska rozjívený, já bych řekl jenom něco strašně edgelordskýho. Já se musím krotit, kámo. Já jsem reálně teď v pozici, jako Czech Cloud byl minulý rok. No cap, já jsem reálně v pozici, jako byl Czech Cloud celý minulý rok. Oho! Oheň, popel, věš! Nedrž to v sobě. Já musím říct něco jinačího, co bude absolutně out of place, úplně zbytečný, chápeš? Úplně zbytečný. Jenom prostě, abych si ulevil a neříkal ty opravdové věci, které by reálně mohly někoho poškodit. Já to neřeknu. Čauky! 6 veggies? Dobré, vole. To jsme v pohodě, kámo. Nejjednodušší DLC, actually. 100% přeběhnu tady ten řetěz. Co to kurva bylo? Hail to the king. Já už jsem byl ready na to, že chcípnu. Kamo, co to... Ok, já jdu pomalu, vole. Tý hře mrdá, prostě jenom držím mezerník a dvojitý V a ta postava je schopná udělat ty vole mega brutá, udělat mega kolečko okolo sebe, otazník. Sveso, dík za 35, Šimanský dík za 18, Slovakia dík za 25. Čer, tak se mi to líbí, pořádnej, rychlej spam, otazníky. Retard alert lul E, to musí být Vojta set G spamy, tak se mi to líbí, připadám si, kdybych pustil kick. Kde vyloženě rest se nadechne a chat tam píše. Aha, to Joe Rogan povedal, že? Ty kkotko dubnický. A to víš odkud, pane povede. Čau Vojta, jsi jedinej, kdo sleduje, jak hraje? Já už jsem to četl, jsi jedinej, kdo hraje hry, já už jsem chtěl říct, že to není pravda. Trůní místnost, trůní patro. Ahoj, pošlu to ještě do Dona, přeji hezký večer. Jak se ti dneska daří? Velice úspěšné. Jinak má otázka. Jsem jak Andrew Tate, dneska jsem si zakouřil doutník ze svého top donoboxu, pak jsem zaběhl 10 km, abych udržel svůj testosteron, dal jsem si 3 Mad Monkey a jsem teďko, mám Drake Blood, mám vyloženě dračí krev, kámo, hej, podepsal jsem spolu s Medlou díly za 2 miliony korun, kamaráde, a podepsal jsem nějaký šlašce, že vyloženě na takovýho frajera, jako já nikdy nebudem mít, jsem zadaný, bam, Drake krev. Zítra jdu do vězení, by the way, za human trafficking. To je opět bait na top dono. Moje top dono balíčky jsou nejlepší na téhle scéně. To reálně ani nemusím říct, jako Andrew Tate. To je prostě čistá pravda. Každý, kdo je obdržel, řekl holy shit, Vojtas. Ty vole. To je extrém, kam si to ty vole během dvou let dotáhnul z hrnku nebo půl litru. To je fakt, že? Sorry Vojtas, ale triko a půl litr jsou lepší. Kamu dostal v mým top dono boxu je půl litr, mimo jiný věci. Jediný triko tam není, ale bylo na celý měsíc ještě k tomu top dono boxu. Čer! Já nevím, jak se to dělá. Myslím na to, že zítra uvidíš Miu Goth. Přesně. To je to, co mě pohání. Duše nadály, Bride of... Jo, ty máš ty fragmenty a ono jich je 12 nebo kolik v celém DLC a jinak to nesložíš tu duši, že? Jo, ne, počkej, kde je? To je ten fragment, ne. Tohle je ten fragment, jo. Lady, díky za roční resub. Ahoj! Zdravím pane, jak se máme dnes? No tak teď už výborně, když jsi teďko v chatu. Řekl jsi někdo... Ne. Nikdo si to neřekl. Anyways. XDDD, ten vtip nechápu. Jo, já vlastně nějaký ne. No a nebudu dělat všechny souly týhle kundy, to se nepočítá jako boss fight, takže sorry, odmítám. I refuse. Ring na Dex?
Tady bych se znechutil, ale teď hraju Dex, takže už si zapnu AV1 kodek, a tak ten ještě není dostupný, ne? Díky Nixi za stovečku, ahoj, pošlu to do Dona, přeju hezký večer i tobě, jak se jí dneska daří, krásný, vše v pohodě, jo, jinak otázka, těšíš se na Resident Evil 9, aha, jo, yep, Lehovec, to co píšeš, jebe ti? Vyloženě jsem udělal ty vole doslova, ty vole fanboye, co má ty vole nohy jak grznára, ještě ty vole, nevím no, chat, jste delusional. Čau, Vojta, slyšel jsi cover od skupiny Elephant Revival na Schism? Vím, že je, neslyšel jsem ho. Tohle DLC je v podstatě hledání Voldemortových vitiálů. No, a víte, co jsou všechny DLC Dark Souls 2 dohromady? Hledání důvodů k životu. Protože po Dark Souls 2 jich budeš mít přesně nula. Ahojda! Ty píčo, ten můj damage je brutální s tou Black Steel katanou, kurva, já miluji Dex build. Já miluji Dexterity! Čau, jaký máš očekávání na Shrek 5? No, že si ho pustí Jirkos na hotelovém pokoji a zechčí je madraci, jinak mě to vlastně moc nezajímá. Myslíš upír Dex? Jo. Ne, proč jsou v chatu jenom subové, kde jsou plebs? Kam, co jste s nima udělali? Co jste s nima udělali? Oni už všichni subnuli na půl roku, protože vědět, že zítra se zdražují suby. Čech si dneska zapnul subovný stream. Aha. Jodusák, dík za 20 měsíců, čus. Zabrak si jich za 50. Čau, kde postup Dark Souls 2? Ty vole, výborně, to DLC první jsem projel reálně nejrychlejš, co jsem ho kdy proběhl. Nejsou dnes hororovky, no, GG. Tak to je na píču, vole, já mám buď aktivní chat bez plebů a hraju Dark Souls 2, anebo zapnu hororovky a je tady tuna lidí, ale nikdo nepíše. Ty vole, tak jako kurva, vole, to je takový paradox, chápeš? Co mám jako dělat, chat? Kéž by existovala ještě nějaká metrika, dle který bych se mohl rozhodnout. Kéž by ještě existovala nějaká měřitelná... Příští měsíc už budu taky pleb. Nevím, no, Lady Terry, no, teď doslova hilituju, že jsem tě pozdravil tak hezky. Mohli by udělat hororovku, co bude jako Dark Souls? Co ti jebe, já jsem se udělal jenom při pomyšlení na tohle sto. Fire the Night Slap, let's go. Jediný způsob je zahrát Outlast. Pravdivé a Outlast build. Ježíš, oni jsou zase boostnutý těma Ashes. To kolik mají životů navíc? No to je nechutný. Nelíbíte se mi! Já jsem roloval, já jsem doslova mačkal mezerní. Moje pokračování Dishonored? To bohužel zrušili to studio. Tak já nevím, mám do ní zabodnout ten cool. Tahle arena je sračka. Pindík IEPCUM. Pane Jendás, díky za 50, doufám, že dneska nic nevyhraješ. Kulte, díky za novýho Prima, nazdor. Vyřešil sabovou inflaci tím, že pořídil Twitch Prime. Chat, nemluvte, OK? To se tady reálně čtu? Jsou akorát prasárničky. Velká soula, to mě jak hovnu, mě teďko level stojí asi jak 60 tisíc nebo kolik. Dobře, ale on se neptal, jestli to studio zruší. OK, dobrý. Na tohle sto nereaguju. Naval mi svoji duši, ty děvko. Tak nic. Ty kurvo. Kamo to kolik mají ale ten DMG? Jako někomu přijde nor... Hej, ale ty vole, ta katana, ona na ně nedosáhne na druhý útok. Na druhý útok, ty vole.
Ta stará je sračka, tahle oblast je sračka. Zpomaluje můj skurvený progres tady do píče. Já, kurva, kurva, tady nereálně nestíhám dneska dohrát ty vole ty DLCs jenom kvůli tomuhle. Microsoft teďko zdražil Game Pass. Ty pičo. No tak tam budou ty AAA hry, ne? Day One. Protože tam oni tam všechno, co oznámili, nebo většina z toho, co oznámili. Progres je v uvozovkách. Progres, no. Čau, jaký to je být nejúspěšnější muž z Česka? Já nevím, jaký to je být křetinský. Těžko říct, můžeme se jenom domnívat. 2K diváků, Agrelus je dead, wool. Hail to the king, baby. Neotvíral, protože na to nebyla vhodná doba u toho Eldenu a pak jsem to dohrál a už se mi to nechtělo otevírat. Dobré, teďko one shotnu tyhle ty kokody dole. Buď to teďko one shotnu tuhle tu lokaci, anebo u nich cípnu a jdu na hororovky. Poslouchám tě každý den v práci a díky tobě a Vortejmrovi můžu každý den. Děkuji moc, mistře Gage. Raz, dva, potřebuji rychle tohle. Pohoda. Ok, dva jsou down, teď přijde ty dva nabůstěný. Oni taky nejsou boostit, proč je neboostila teď? Proč ta děvka neboostila? Proč si ji neaktivoval? No a ty k ní jako jenom přijdeš a ona automaticky už to jede, ne? Ona má určitý range, to jako jo, ale... No tak jako tak, jseš mrtvá. Tady je Veggie. Tady je za stovečku čus, ne? Mixer je za 20, skovej za 50. Sorry, žádnej boosting, je mrtvá. First try. Zero Lenny už dokončil celou svou sérii, jenom s IGN guidem. LMAO. LOL even. Co je tady teďko? Já potřebuji dolů. Můžu se zeptat? Nebo se chodí tu dima? Že někdo moralizuje nebo tě chce cancelnout? Ne, tady jsou ty frajeři s výbušnými aparelama. Get the fuck out of here. Ale možná moc streamu. Děkuji za znovu zapnutí DS2 Agrolov. Cože tam kurva je, pan Vávra? Bude tak to snad ne! Viděl jsem Mafia remake a vidíš, co tam bylo? Velký, výbušný barely. Tak a dost. Čau, Vojto, nabízím tvojí předkošku. Počkej, ty je... Jo, tvojí, ne. Jo, za mojí... Já nevím, kde jí mám. Hail to the king, baby. Sorry. Já nevím, kde je. Mikeses! Ne, to je Mikeles, oni tady jsou dva, jeden je Mikeses a druhý je Mikeles. Děkuji ti za 34. Larisy z jíhle 2 kilča. Ahoj! Pane Jakub, díky za 1000 korun českých, což je, jestli se nepletu. Tove top Johnu, ano. Ano. ...86 live gymu, to mi bude stačit na celý tohle DLC, ještě spolu i s těma Reaper powdrama. Odpalte se, dementi, papa! Fíha! Co máš za pití? Guinness, Drot, Tyrell Active. A to je všechno. Bacha s nějakým už nejaparelama, jo? Bacha. Bacha. Typy.
čo vás tady je. Dobrý, odpalte se a netrolte to. Hezky si přeletěl. Moc hezky. Já nevím vůbec, co je první boss tadyhle z toho DLC. A nevím, kde je klíč na Smeltroše. Ale on je spojinkovej, takže první je možná až ten Fume Knight, ne? Což je teda jako ale ty vole dlouhá cesta. Je to dlouhá noc. Tak prvního Fume Knighta, no. No tři bossové jsou vždycky, no. Tak ten jako... To je debil, tak to jsem neviděl. Je v tom DLC dost itemu na zabití všech těch věcí. A jo, protože je tam přesně 12, myslím, těch kůlů. A 12 kusů duše, ze kterých složíš tu jako jednu velkou pravou duši. Svině! Pojď nás nepiješ ten alkohol, často vím, že v malých dávkách, ale bojím se, abys nespadl do spáru alkoholové závislosti. Ne, to si nemyslím, já mám horší závislosti, které bych se bál. Klíč na smetra je nad takovým tom údolí, kde jsou ty tři, jo, ty tři velký s tou lávou z ramene, už vím. Jo, tak to jo. Kde je do prdele bonfire tady? Ježiš, tady je ta kriplovská místnost, já už vím. Tady nic. Tady je ten bonfire. To se to vede do toho velkého kruhového, že? Ale ne z téhle strany. Víš, jaký je rozdíl mezi holkou modrookou a čípkem? Holka modrooka se dává a u potoka a čípek se dává do prdele. No jo no, agetocka. Klasický joke. Co máš potom z té zkombinované duše? No máš to jakoby jakože boss soulu, která myslím, která má nějaký, se dá proměnit v něco. Díky, Zepsl, děkuju, Dando, Pando a pane Jenky. To je ta část, co jí zaviliš, prdel, kurva! Jestli jí dám na první pokus, tak si ho asi vyhoním. Tady to musíš jenom rozpohybovat. Dark Lurka jsem nedělal, ale ještě nemám ani Ancient Dragona, já jedu teďko DLCčka, no. Doufám, že bereš Velstat Armor na Fume Knighta. Nebudu brát, kámo, nebudu brát armor, který ho automaticky přepne do druhé fáze. To jsou všechno takový píčoviny, co po mně chcete, ty vole. Že jako sorry, ale to prostě odmítám dělat. To odmítám dělat, sorry, můžeme na to udělat nějakou sázku, ale ty vole, to teda nehodlám dělat. To jsou totiž, to jsou strašný sračky. To akorát tady protáhne tenhle playthrough o 50 000 let. Čaoši, hovno v koši. Aloneho no hit, ano, jasný, no hit, vole, Fume Knight prostě s full velstat armorem, furt něco. Ježiši. Jak to mi... Oh-oh. Okay, dobrý, heal mám. Teď tohle. Nesvičuj, pojď. Ne! Kurva. Tady ta místnost je hodně v topu. Tady ta místnost je hodně v píči. Nemusíš mít full velstat armor, stačí helma. No ale stejně, ten následek je stejný. Sáska za kolik? Nebude sáska, negamblim. Jsem zornej hoch. Ty pičo, ten damage je sráčka. Když dáš Fume Knighta s Velstat Armorem, pošlu pěti bábů, beru. Do prdel. Kde se tady vzal tenhle? Nesázím se, ale 10k je 10k. To je pravda.
Dobrý, stíhám to. Teďko už seš ty animaci, teď už seš ty animaci, nesmrtelný. Bude mít jenom tu obří greatswordu, vím no. Tak, z ní to spadne. Ergo mnohem menší damage a defensi. To je píčovina, že nedosáhneš na ten druhý úder. Guess who's back? Easy. Místnost cleared. Duši mám taky. Progress time. Ten resub nečtu, protože ty moc dobře víš, jaký slovo jsi tam napsal. Víš, že se můžeš i vyhejbat. Jo, ale to dělají lidi, co nemají dostatečný HPčka. Musím jít do té věže, kde je ten NPC invader, co se tam honí celou dobu. Pro mě to přijde jako, že to je sračka. Co? Aha, ona se umí portit za tebe. To je roztomilá. O. O, to ne! Tady včera umřel Patrik na kočce. Na kočce? To je až třetí DLC. Brdám to, to proběhnu až tomu bonfireu, ty třeš za tu stěnu a tam už je pak bonfire, ne? Nebo si to snad nepamatuju? Nemusíš, pokud nechceš všechny Nadia fragmenty nebo Artoriův meč. Je tam Artoriův meč, to je pravda. Aby si mohl dělat salta, když ho máš v levý ruce. V té správný ruce. Well, shit. To je sračka, ale do prdele ty hitboxy. Chci vám vzít jinačí zbraň na vás, nebo co? Kde je nejlepší díl Dark Souls série mi zkazila banka D. Okidoki. Ty to zase... Jo, dobrý, tady jsem správný. Co nepotřebuješ tu tyč, aby se to celý rozpohybovalo. Nejdřív musíš dostat a já si nepamatuju kudy má. Ale ono to tam určitě navede velice hezky. Čus humory, stojík za 50, simore dík za 20 měsíců. Je to tudy má, otazník? Nebo ne?